Takže, přátelé, máme pre vás zajímavou podívanou, pretože by sme rádi postavili dom. Tu budeme bydlet. Já jsem Marek. Já jsem Lucka. A rádi bychom vám ukázali v najbližších několika částech reality show, čo sa vlastne bude dít. Už z toho pláče. Už z toho pláče. Štěstím. Vybírali jsme dlouho, až jsme našli pozemek ve Strání s krásným výhledem do údolí a na řeku a na kopce a na lesy. Tady ten pozemek se nám zalíbil, tak jsme se rozhodli si ho pořídit. A kde jsme orientovaní? Na jihozápad. To znamená, takže tam je východ, vychází sluníčko, jih a západ. Sever máme za zádama a sluníčko bude celý den. To sluníčko dneska zrovna nesvítí. No. Čo budeme stavět? Budeme stavět krásný dům dvoupodlažní s rovnou střechou, s terasou, prosklený a hlavně bude celý postavený z kontejnerů. Kontejnery? Divíš se? To jsi nečekal. To jsem nečekal. Takže ano, přátelé, budeme stavět ekonomický a ekologický dům. To znamená, že postavíme ho asi za 7 měsíců. Asi za hodně velmi dobré penízky. Budem vám to předběžně říkat, že kolik. A vyzerá to tak, že to bude stavět jeden člověk. Ty? Já ne. Já? No, asi já. Ne, sranda. No, takže všechno bude zdokumentované a samozřejmě můžete písat do komentářů, můžete se pýtať, možná vám odpovím, pokud bude čas, protože já tu budem od rána od 8 do večera do 8, pondělí do neděle, no a vyzerá, že to možná zvládneme nějak jako relativně v krátkom čase. Domeček bude dvojpatrový, myslím si, že se bude líbit všem. Bude tam strašně veľa vychytávek, jako například rekuperace vzduchu, odsávání na hajzličku a podobně, to co vystřihneme. Začínám sledovat, že ta kamera je hodně těžká. To jsem zvědavý, kdo to bude točit. Takže nacházíme se před městským úřadem v Hranicích. Je to město, kde nám vydali stavebné povolení. Máme za sebou jednání, nicméně máme stavebné povolení. To znamená, že můžeme na to. Myslím si, že na dlouho bude toto město naším městem, které bude základnou pro výjezdy na všechny výlety. Budeme tu trávit hodně času a je to hezké město, takže pokusím se z něho kúštik natočit pár útržkov a uvidíme, koľko času tu strávíme. Hranice jako takové jsou velmi zajímavé, protože tu máme Hranickou propasť. A máme tu, je to jedna z najhlbších propastí v Európe, čo mám informací, pak je tu jeskyňa, pak tu mají svoj vlastný bazén, i hřiště fotbalové, toto jsou vlastně tenisové kurty, které jsou vlastně v tom parčíku vzadu. Takže jako toho športovního vyžití je tu teda hodně. A cyklostezka kolem Bečvy, vzadu máme vlastně tým směrem, máme vlastně amfiteátr. Myslím si, že to vyžití tu bude jako docela dobře a uvidíme, no, tak jako mám se na čo těšit. Hlásíme se z místa činu. Je přesně 9. března 2020 a stále nemáme skácený strom. Není náš, ale soused ho chtěl nechat skácet, tak si na to musíme počkat. Přijeli jsme se podívat na to kácení stromu. Ty taky? Jo.
Tak, aj po zábave. Takže teď valím do obchodu, já zkusím nakoupit nějaké latě. Nějaký spray, kterým by som si to mohl všechno naznačit a vidíme, jak to budeme všechno dneska stíhat. Latě jsou teda pouze 4metrové, takže já si ji musím narezat. Zobral jsem si za sebou pilku a musím si spravit nějakou míru, která mi vleze do auta. No a posledně se uvidí. Takže to vidím tak, že zítra od rána začnem pracovat a kalikujem si to. Takže mám ještě má to 2 dní na to, aby som to všechno stihol. V sobotu ráno v 6 pak přijde bagera a pustí se do práce. Takže časově zatím všechno stíháme a uvidíme. Takže latě máme 4metrovky a já, aby se mi zmestili do auta, jak musím spravit na 2,5 a 1,5. Zdravím vás, dneska máme na pořadu dne vykolikovat pozemek a vytýčit si vlastně vzdálenosti nášho domku a základových pásů, protože vlastně v sobotu budeme bagrovat, takže dneska máme za úkol si to vyměřit. Otázka posledná je, proč jsem si vlastně ty desky řezal šikmě, protože jich budeme dneska zatloukať do zeme a tím pádem si trošku ulehčíme čas a prácu. Takže přišli pomocníci. Čau. Jdu asi pomáhat. Jsme připraveni. Čau. Takže jaké máš pytle? Zelené. A já jsem chtěl černé. Oni by byly černé za 200. 10 pytlů. No však proto jsem ti vravil. A ty jsi říkal za 50 korun. Takže dneska je pátek 13. Dneska se teda hodně daří. Paní máma nám zrovna volala, že si urvala zrcátko na Passatu, takže kopec randy. Nicméně dneska dokončíme lávky, to znamená, že máme chytěnou výšku, dneska to len označíme tak z boku, aby jsme si mohli bagrovat od zítra, aby nám to nezavazelo a máme všechno prichystané, takže jdem na to. Takže včera jsme si zaměřili večer dle laseru výšku, stanovili jsme si nulu a podle té nuly se teraz držíme. Problém je v tom, že tam jsme oproti nule moc vysoko, takže se budeme teda snažit vlastně tu nulu pomyslnou vlastně preniesť na opačnou stranu, protože tam nám zavazal kopec. Ukážem vám, jak na to. Chytíme si pomyslných trebárs 40 čísel. A těch 40 čísel teraz preniesieme kousek výš dle vodováhy. Lávky máme spravené, jsou zabezpečené, máme označenou správnou výšku, to znamená, že táto znamená trebárs plus 90 od nuly, kterou potřebujeme dodržet. Tím pádem vlastně máme zabezpečenou veškerou výšku na celom pozemku. Nazdar, jo? Dolík. Dneska tu máme bager a začínáme kopat.
jelikož sa už žicou dovnitř nedostane, tak to musím hezky udělat ručně, alebo respektive dát to aspoň na bok, on to pak stáhne znovu. Problém v tom, že tou žicou sa už dovnitř druhýkrát nedostane, takže nedá sa nič robiť. Kopeme šírku 40 cm, máme lžicu, budeme dávať 30 stracené bednení. Takže tam máme rezervu plus nejakú izoláciu. Dneska by sme to mali dokončiť, pretože čas je neúprostný a ve štvrtek vlastne už by mal byť objednaný, lebo teda už je objednaný švink, ten nám to zalie. Takže do toho času ja musím spraviť výstuže železné, spraviť prechodky pro kanalizácii a môžeme zalívať. Pro mnohé vlastne to, že stavíme kontejnerový dům, bude pro mnohé prekvapko a nicméně nikoho sme nechceli uraziť, ale držali sme to do poslednej chvíle v tajnosti. Dokonca sme to chceli až odtajniť až v čase, keď to bude hotové, ale tým, že vlastne budeme točiť reality show a ja vám budem priebežne ukazovať vlastne čo a jak sa staví, tak musíme s pravdou ven. V zásade nám to nevadí. Takže pozdravujem všetkých, ktorým sme to neřekli a držali to do poslednej chvíle v tajnosti. Verím, že sa budú z toho tešiť tak jak my. Určite nás sledujte, pretože ja vám budem ukazovať vlastne, jak sa to celé dá postaviť. Čo najrychlejšie, čo najlevnejšie a téměř v jednom človekovi. Samozrejme odpočítame bagristy a betonárky, cementárky, všechny ale ručné práce, ktoré sa na tom domku budú dělať, si v podstate budem dělať sám. Je to taková sranda, pretože dneska sme šli ráno na kávu a povedali nám, že kávu nevaří kvôli korone a nakoniec na šelke nám kávu spravili. V automatu samozrejme. Ja len doufám, že nám nezatvoří betonárku, pretože pak by to bolo špatné, pretože pokud by nám zapršalo do týchto základov, tak sa nám môže stať, že vlastne bunda by sa mohla sesovať dole a to by bolo pak špatné. To by sme museli pak ručne vykopávať, čo sa nám určite nechce. Takže ja len dúfam, že teda firmy ako betonárka a stavebniny budú fungovať i nadále. Doufám. Takže dneska k večeru, jak trošilinku zapadne slnko, ja znovu vyťahnem laser, aby sme to videli. Tým laserem si chytíme výšku na základové pasy a budeme tak schopni vypočítať plus minus na nejaké percento množství betónu, ktoré vlastne má ve štvrtek přijít. Tým pádom si vlastne hneď aj chytíme výšku, keď budeme zalívať, aby sme vedeli, do akej výšky to máme zaliť. A samozrejme zase tak, aby to zvládol jeden človek. Teď dokopeme a spravíme ešte pak základové pásy na terasy. Ahoj, dneska tady budeme za chvilku bydlet. Je třeba všechno změřit a poznačit si. Dělá to taťka dobře? Jo.